Chtěl bych dneska představit nějaký tašky ze série AVL Range od Tasky. Jedná se o ucelenou řadu tašek, obalů, futrálků, na různé drobnosti velkých tašek. Jako první tady mám tuhletu tašku s jídelním setem. Jedná se o velkou tašku, kam v podstatě narvete všechno, co potřebujete na nějaké vaření vody, na dlouhou výpravu. První přední velká taška, velká kapsa. To rozbalení vypadá takhle. Jsou tady dva nerezové hrníčky, ručník, solnička, pepřenka, nějaký prkínko, plastové talířky, komplet příbory pro dva lidi. Ty příbory jsou v perfektní kvalitě, hrníčky nerezové, super, vychytaná solnička. Jo, takže fakt všechno, co se dá perfektně u té vody použít. Nemusíte to někde krást doma manželce. Fakt výborný. Velká kapsa, kam se vám vyjdou všechny potraviny, konzervy, hrnce, pánvičky. Ano. Pak velký, můžete dát i pečivo, který je objemný, všechno se tam v pohodě vejde. Obrovská výhoda tohleto pevný víko, který vám v podstatě slouží jako stolek. Ano. Drží to krásně tvar, nebortí se to. Po bokách další kapsičky menší. Takováhle klasika na nějaké drobnosti. Zase nějaké menší potraviny, jár třeba a podobně. Klasický síťovaný kapsičky na zip. Taška má samozřejmě takovýhle menší ucha s neoprénem, vypolstrovaný, nic vás neřeže. Samozřejmě velký ucho přes rameno, zase polstrovaný krásně, pošitý neoprénem. Takže takhle to vypadá. Za mě určitě doporučuju, fakt je to super věc. Máte to všechno hned nachystaný, nemusíte to nikde složitě dávat dohromady, všechno máte tady v té kapse, tady si jenom nahážete čerstvý potraviny a jedete na ryby.